Ahojky, dnes tu máme menší vlog. Je to vlog z toho, že mám dneska slavím svátek, takže jdeme se připravit. Tady byly ještě jaký čelenky od Sinsei. Jsem se koukala, protože jsem si jich teprve všimla. Jsou to 39 korun, byla krásná růžová a černá. Tady jsem si šla už vyčistit zuby, učesat se. A teďka vám ukážu svůj outfit. Tady mám tu krásnou gumičku, ponožky, kraťasy, tričko a tak. Teda hrozně se mi líbí, hrozně squishy a já ji úplně miluju. Takže takhle nějak teďka momentálně vypadám. Teďka jsme se šli ještě naobědvat, tady mám snídani teprve, šáteček a tak. Byl teda dobrý. Tady jsem se ještě šla napít, protože jsem musím si ji zapít, prostě, jako když už se najím. Tady jsem měla meloun, to byl náš poslední. Teďka jsem šla malovat, jako to jsou moje krásné vodovky, voda a malý papír. Takže jsem si nabrala růžovou, prostě hodně růžový. A tady jsem už udělala prostě ten květ. Nebo jak bych to jinak řekla. Možná jsem to pak ještě dodělat bez kamery, tady už jsem to měla. Vzala jsem si další papír a na tady jsem taky malovala. Teďka tedy čekáme, uklízíme. Tady ještě čekám, protože to je hodně velká věčnost, než to je už to uklízený, hezký gauč, tady sedím a už přišla babička a děda, takže já jsem byla úplně mega happy. Takže tady jsme čekali ještě. Tady si jdem rozbalit moje dárky, takže tak no. To jsem měla krásný penál na malování. Wednesday, sušenky, brambůrky, plišáka, orlíka nějaký, hrozně se mi líbil. Kuromy, dokonce jsem to za kuromy. Do toho jsem byla opět zabouchla. A tady melody, prostě to bylo úplně cute. A tady ještě krásnou taštičku k tomu. Tady mám ještě ukázala, co jsem namalovala, když už jsem to všechno měla. Tady jsem si dala svůj oblíbený dortík. Byl mega dobrý. A to je pro dnešek vše, když tak uvidíte další vlogíse, že jedeme do Řecka prostě. Budeme stát hrozně brzo a bude to dneska. Takže to je asi pro dnešní video vše. Tak čauky!